Toto je ZOPO. Ráno na Európe 2. 6 minút po 8. Počúvate Európu 2. My vám želáme dobré ráno. A dobré ráno želáme aj kamarátovi, kolegovi z Českej republiky, z Českej Európy 2. Libor Bouček, vítaj medzi nami. Ahoj. Ček je spátky. Ahoj. Áno. Musím povedať, že s tebou sa dobre robí. Už máme nejaké tie skúsenosti spolu. Tak. Čo sa smeješ? No ne, smiju si, akoby, v pořádku sa smiju, že som, akoby, že s tým souhlasím, že sa se mnou dobře dělal. Taky sám se sebou dobře dělám. Vždycky mě to hrozně baví. Pak se chválím chvíli. Dobře se ti so sebou žije? Ano, ano. No, to je základ. Občas, jakoby, že ty konflikty třeba ustaly před půl rokem se sebou. Dlouho jsme hádali se sebou, ale... Ty a ten druhý Libor jste spolu nevěděli víc. My Češi to máme jako jinak. My žurujeme tak, že si sedneme do restauračního prostoru, dáme si utopence, což je taková uzenina naložená v octě. A my to máme, představ si. No. A na Slovensku dorazilo. Dá se 4 piva, Čech, průměrnej, nadprůměrnej si jich dá 20 a nadává na poměry. Aha, no. Nebijete ženy? Ne. No to je také slovenské. My už ani na ty ženy vlastně, jako ty Češi, podle mě jsou takový, že už ani na ty ženy jako už nemají čas.